Chceme-li vyřešit nějaký problém, často potřebujeme změnit konverzace, které o něm máme. Potřebujeme se bavit konstruktivněji o klíčových věcech. Řeknu vám o tom víc, ale půjdu na to trošku z druhé strany zeměkoule. Tohle je Velikonoční ostrov. Nachází se uprostřed Tichého oceánu a je známý kvůli těm sochám, co mají dlouhé nosy. Mě ale fascinuje z jiného důvodu. Někdy kolem roku 1200, když na něj připluli první Polynézané, byl hustě zalesněný, ale když na něj o 500 let později připlul James Cook, už na něm nebyl ani jediný strom. Zbyly tam jenom ty sochy. Je to příklad kolapsu ekosystému a kolapsu na něj navázané společnosti. A jedna z hypotéz je, že ostrované ty stromy prostě vykáceli. Na to, co se stalo, se můžeme dívat ze dvou světů. Můžeme zkoumat sedimenty a z pilových zrn rekonstruovat počty stromů. Můžeme zkoušet modelovat mikroklima nebo se zabývat tím, jakou roli sehrály zavlečené krysy. To je svět dat, čísel, rovnic. Můžeme mu říkat fyzický svět pro jednoduchost. A nebo se na to můžeme podívat z druhého světa, ze světa narrativního, světa příběhů a konverzací. Můžeme si zkoušet představit, jaké konverzace měli ostrované, o čem se spolu bavili, večer u ohně, při práci, na radě starších. Ten ostrov je docela malý. Když vylezete nahoru, která je uprostřed, tak ho uvidíte v podstatě celý. Takže si někdo musel všimnout, že stromu ubývá. Mluvili o tom spolu? Rozdělila se společnost na káceče a nekáceče? A možná nějaký malý ušatý kluk večer u ohně říkal, hele, neměli bychom ty stromy kácet. Bez nich další generace nebudou mít z čeho postavit lodě. A oni mu řekli, ale ty seš malej, ty tomu nerozumíš. A možná se ani nesnažili tomu kolapsu ekosystému zabránit. Možná to pokládali za osud, nutnou apokalypsu. A nebo možná si povídali o tom, jak postaví větší lodě a osídlí nějaké vzdálené světy, tedy ostrovy. To je svět narrativní, svět příběhů, svět konverzací, které spolu máme u ohně nebo na radě starších. A je to svět, který velmi ovlivňuje a to, jakým způsobem se jako společnost rozhodujeme. Já jsem Ondráš Přibyla, vyrůstal jsem v tom prvním světě. Vystudoval jsem teoretickou fyziku, zajímaly mě data, čísla, rovnice, souvislosti. Nějakou dobu jsem učil fyziku klimatických změn na Masarykově univerzitě. A pak mě něco přeneslo do toho druhého světa. Začal jsem učit nenásilnou komunikaci a pomáhal jsem řešit konflikty, chápat emoce, sledovat komunikační linky. A začal jsem přemýšlet nad tím, jak ten narrativní svět v rodinách nebo firmách často blokuje řešení problému. A jak tím, že změníme konverzace, které máme, můžeme řešení problému nějakým způsobem přispět, odemčít ho. Jak tyto dva světy spolu interagují, jsme mohli sledovat poslední rok v koronavirové pandemii. Veřejným prostorem procházely různé narrativy o tom, že se musíme promořit, nebo naopak, že musíme všechno zavřít. A byl zde silný příběh o tom, že moje rouška chrání tebe, tvoje rouška chrání mě. Všimněte si, jakým způsobem narrativy vyjadřují hodnoty. A časem se objevil i narrativ, berou nám svobodu. Ale přitom tyhle příběhy, ty věci, které jsme si říkali v běžných konverzacích, často jakoby jen málo nebo náhodou odrážely ten fyzický svět, ten svět, ve kterém byly důležité počty ventilátorů, počty nakažených, dynamika šíření epidemie nebo to, jakým způsobem přesně fungují vakcíny. A takový už ten narrativní svět je. Prostě si povídáme o věcech, o kterých se snadno povídá. Máme tendenci mít snadné konverzace. Klimatická změna je na tom vlastně podobně. Sdílíme své názory na Gretu, říkáme si, jaká to bude apokalypsa, nebo že technologie všechno vyřeší. Máme tady silný příběh o tom, že každý by měl začít sám u sebe, ale to je taky spíše vyjádření hodnot, spíše příběh. Možná si někdy říkáme, že za všechno může kapitalismus a je potřeba změnit systém. A tyto věci, které si říkáme, jenom
náhodou a jenom občas se dotýkají toho fyzického světa, toho světa klimatologických modelů, zvyšujících se teplot, emisí nebo technologií, které emise skleníkových plynů umožňují snižovat. No a konec konců na Velikonočním ostrově nejspíš bylo taky jednodušší se bavit o tom, kdo postaví lepší sochu božstva lesa, než o tom managementu toho lesa. Možná si teď myslíte, že se vám snažím říct, že ten fyzický svět je ten správný a ten narativní svět je ten špatný a pokud chceme problém vyřešit, tak se musíme zbavit těch drbů a příběhů, které si vykládáme. Ale tak to není. Oba ty světy tady jsou. Nemá smysl proti ním bojovat. Lidé si vždycky budou vyprávět nějaké příběhy, vždycky si budou něco sdělovat. A ano, tendence toho narativního světa je říkat si příběhy, které se snadno vypráví. Ale pokud chceme nějakým způsobem začít řešit problém, potřebujeme nějak začít provazovat ten narativní svět a ten fyzický svět. Vždycky bývá snazší říkat, co by pravda mohla být, než se snažit postihnout komplexitu toho světa a jako skutečně se dotknout těch reálných složitých řešení. Ale pokud se nám nebudou objevovat v konverzacích, tak si často budeme říkat své mýty a své příběhy a s řešením příliš nepohneme. Možná bych chtěl vysvětlit ještě jednu věc, jeden detail. Zmiňoval jsem narativní svět, svět konverzací a zároveň říkám, že to je kolektivní myšlení. Jaký je ten vztah? Konverzace jsou zrcadlem kolektivního myšlení. Těžko můžeme společně přemýšlet o věcech, které nedokážeme pojmenovat nebo které nedokážeme vyjádřit. A stejně tak je těžké nemluvit o tom, o čem společně přemýšlíme. Takže konverzace jsou zrcadlo kolektivního myšlení ve vší chaotičnosti, jaké může kolektivní myšlení mít. A při sledování konfliktu jsem se naučil sledovat dvě věci. Za prvé, jakým způsobem spolu lidi mluví? S respektem nebo naopak s pohrdáním? A za druhé, o jakých věcech spolu lidé mluví? A taky o jakých věcech spolu nemluví? Protože se jim na to tady dostává čas nebo protože to je složité? K jakým tématům se nedostávají? Krásný příklad může být z akademického senátu, když jsem byl ještě student, kde se snad 3 hodiny řešilo, jakou barvu má mít přístřešek na popelnice. Zatímco rozpočet fakulty byl schválený za 1/4 hodiny. A není to proto, že by barva přístřešku na popelnice byla tak důležitá. Naopak, je to snadné téma, je snadné na něj mít názor a proto ta diskuze běžela snadno dlouho a byla těžko zastavitelná. Naopak, rozpočet fakulty je složité téma, a proto je těžké se o něm snadno bavit. Takový už ten svět příběhu je. Máme tendenci mít konverzace, které je snadné mít. Když jsem před 2 lety se bavil s novináři, kteří měli reportovat studentskou stávku za klima, tak mi došlo, že novináři nemají čas číst 700 stran zprávy IPCC, dohledávat si původní články, vyhledávat data a ještě z nich dělat nějaké vizualizace. A také mi došlo, že pokud vizualizace klimatických dat nebudou snadno dostupné, no tak novináři budou prostě psát o tom, co měla Greta k obědu nebo kolik studentů bylo na stávce. A nad těmi novinami se budeme pravděpodobně bavit o tom, co měla Greta k obědu nebo co bylo, kolik studentů bylo na stávce. A budeme mít pocit, že řešíme klima, ale budeme si vlastně povídat jenom o volné asociaci, která se nám s tím spojila. Proto jsme založili projekt stránky faktaoklimatu.cz, kde se snažíme data a fakta o klimatu a o řešeních klimatické změny dávat k dispozici, nějakým způsobem vizualizovat, tak, aby byly dostupné a aby bylo vlastně aspoň trochu možné mít konverzace, které jsou založeny na datech. Anglicky by se říkalo evidence-based a pořád nemám dobrý překlad tady tohodle pojmu. Jak tedy
můžeme pomoct konverzací, aby se udrželi u tématu, které je složité. Že někdy to nevadí, když si konverzace volně driftuje a když klouže po povrchu a když od složité otázky odejde k nějaké jednoduché. Ale někdy bychom potřebovali udržet nějaké centrální téma a když se od něj konverzace odchýlí, tak se tam zase mít možnost vrátit. K tomu slouží tematické kotvy. Tematické kotvy, to je taková facilitátorská hantýrka, kdy třeba na začátku meetingu máme flipchart, napíšeme na ten flipchart hlavní otázku, kterou má ten meeting vyřešit. No a když ta konverzace oddriftuje, tak pak čistě takhle gestem můžeme vrátit konverzaci zpátky k té hlavní otázce. Někdy gest to nestačí, ale je potřeba mít tu tematickou kotvu, mít možnost na ní ukázat a vrátit tu konverzaci k tomu, k čemu ji chceme vrátit. To, že to lidé vidí, že to mají na očích, to usnadňuje. Příklad tematické kotvy, kterou znáte určitě všichni ze svých životů, je turistická mapa. O co je jednodušší plánovat trasu výletu nad turistickou mapou, než jen tak z paměti na lavičce? Když máte turistickou mapu, tak můžete zapíchnout prst a oba nebo všichni, kteří plánujete ten výlet, vidíte souvislosti, vidíte, kde je kopec, vidíte, kudy teče řeka a vidíte, nebo si můžete ukazovat různé varianty trasy. Můžete začít přemýšlet o tom, co si vezmete sebou na svačinu a pak se zase vrátit k plánování trasy, protože máte před sebou tu mapu a protože je snadné na ní ukázat a pokračovat. Turistická mapa, jako tematická kotva, vám i vymezuje konverzaci. Těžko se budete bavit o věcech, které na mapě nejsou. Těžko budete nad mapou Moravského krasu plánovat výlet po jižních Čechách. Takže tematická kotva vám vlastně i pomůže nemít konverzace, které mít nechcete. Jakým způsobem tedy můžeme mít jiné konverzace o klimatu a klimatické změně? Myslím si, že část řešení spočívá v tom, dobře si vybírat centrální témata a nacházet tematické kotvy, které nám pomůžou ty konverzace mít. Kdybych měl dát jednoduchou radu, tak řeknu, až se budete s někým chtít bavit o klimatu, neberte si sebou fotku Grety, jak se plaví na plachetnici do Ameriky. Není to dobrá tematická kotva, dřív nebo později se k tomu někdo vyjádří. Konverzace poběží, ale těžko se vám z té konverzace udělá konverzaci zaměřenou na řešení. Kdybyste se chtěli bavit o globálním oteplování, můžete si zkusit promítnout, teď přemýšlím, jestli se ta animace spustí sama, nebo musím ještě znovu kliknout, promítnout animaci animace neběží. V tom případě přeskočíme globální oteplování a animaci nebudu vám vysvětlovat, co tady není. A to by byl negativní příklad tematické kotvy. To já nemám v prezentaci. Tak, když byste se chtěli bavit o emisích v České republice, vytiskněte si tady tenhle emisní koláč. To, co na něm vidíte, je srovnání jednotlivých sektorů a kolik vytvoří emisí skleníkových plynů v rámci České republiky. Vidíte, že energetika, tedy výroba tepla a elektřiny, zodpovídá asi za 40% celkových českých emisí a další jsou doprava, průmyslové procesy a tak. Když si ten koláč dáte před sebe, a teď mluvím z vlastní zkušenosti, dřív nebo později někdo začne porovnávat emise jednotlivých hnědouhelných elektráren s emisemi z dopravy. A začne si skládat, hele, kolik hnědouhelných elektráren bychom museli vypnout, aby jsme zredukovali stejné množství emisí, jako produkuje doprava. Jinak řečeno, když budete mít před sebou takovouhle grafiku, tak budete mít jinou konverzaci, než byste měli bez ní. Když jsme u těch hnědouhelných elektráren, moji rodiče se divili, proč hnědouhelné elektrárny v životě neviděli. Odpověď je částečně na téhle mapě. Hnědouhelné elektrárny se vyskytují především v severních Čechách a na jižní Moravě o hnědouhelnou elektrárnu prostě nezakopnete. A zároveň je vidět, že velké zdroje a
elektrárny především, zodpovídají téměř za polovinu emisí. Když máte takovouto tematickou kotvu, dříve nebo později přijde otázka, jak by se ty elektrárny daly nahradit? Co se s tím dá dělat? A pokud byste se už dostali i k této otázce, tak vám může pomoct jiná grafika z Fakt o klimatu, která ukazuje, že v současné době solární panely vyrábí asi 3% celkové roční spotřeby, ale že mohou vyrábět téměř sedminu celkové roční spotřeby, když se dají a teď pouze na střechy. Na touhle grafikou vzniká konverzace často o tom, jestli je to hodně střech, málo střech, případně kolik by to stálo. A lidé začnou porovnávat plochu, která je tady mírně znázorněná. A může přijít i třeba otázka, co by se stalo, kdybychom solárními panely osázeli aspoň část těch polí řepky, které máme v krajině. Zkrátka, s tematickou kotvou můžete mít jinou konverzaci, než kterou byste měli bez ní. Říkal jsem, že chceme-li vyřešit nějaký problém, musíme změnit konverzace, které o něm máme. Musíme najít způsob, jak se bavit konstruktivněji o klíčových věcech. Tak třeba až se budete bavit se svými rodiči nebo se svým senátorem o řešení klimatické změny, zkuste si najít nějakou dobrou tematickou kotvu, vytisknout si nějaký graf nebo mapu. My ve Faktech o klimatu se snažíme dělat co nejlepší tematické kotvy a co můžete udělat vy je nosit je do svých konverzací. Co myslíte? Jak by to dopadlo na Velikonočním ostrově, kdyby měli mapu úbytku stromů za posledních 50 let vyskládanou z oblázků písku? A rada starších se bavila nad touhle mapou.